Vildo, děkuji za představení. Dobré odpoledne, já jsem Martin Semrát a jsem výkonným ředitelem Sdružení Next.cz a budu se snažit s váma dekonc v nějakých 20-25 minutách podělit o to, co Next za 20 let svojí existence vlastně v Česku udělal. Nicméně dneska ráno jsem se trošku zamýšlel nad tím, dokážete si někdo z vás představit, co se dělo přesně před 20 lety touhle dobou? Zajímavý bylo, že přibližně asi tak za 40 minut se zavíraly volební místnosti prvních českých voleb do parlamentu, respektive do poslanecké sněmovny. Víme, jak to dopadlo, tenkrát koalice byla menšinová, zvítězil nám náš současný pan Zeman, který získal neočekávaně více bodů, než se předpokládalo v průzkumech. Já osobně jsem se probouzel z kocovin po maturitě, protože tou dobou jsem maturoval a přibližně za měsíc ode dneška v uvozovkách před 20 lety přicházel první GSM mobilní operátor na český trh. Myslím si, že budu vám vyprávět vlastně o organizaci, ve které věřím, že za těch 20 let se relativně dost odráží vývoj českého internetu jako takového. Ale na začátek pojďme se podívat na to, co se dělo v období před Nixem do jisté míry. První věcí, asi tou zásadní, ještě v době Československa bylo připojení Československa k internetu, vůbec první přípojka, kterou udělali kolegové na ČVUT v té době a jak jsme se s Tomem Košňarem před chviličkou bavili, byla to linka z Lince a byla přivedená do kousek tady do budovy vedle místa, kde právě jsme. Potom do jisté míry byla v té době i zásadním okamžikem to, že v roce 1995 začala liberalizace českého telekomunikačního trhu, což dalo za vznik prvním komerčním ISP, kteří mohli připojovat koncové uživatele k internetu. Ne nadarmo tou dobou potom začaly vznikat akademická síť CESnet, která se formalizovala do sdružení CESnet, anebo vzniknul vyhledávač Seznam.cz. Nicméně, když jsem se v roce 1995 ke konci nebo na přelomu připojoval se svým školním dial-upem k internetu, k jednomu z prvních komerčních ISPků, kteří poskytovali služby na českém telekomunikačním trhu, tak zde byl takový problém, že když jsem se chtěl dostat právě na server, který byl hostovaný v síti CESnetu, tady na ČVUT, tak na to, že jsem od něho byl přibližně 15 km vzdušnou čarou, tak ten paket bohužel procestoval relativně pěkný cestovatelský kousek skrze Evropu a to nebudu mluvit o to, že ještě musel vystoupat na oběžnou dráhu k satelitům a musel doopravdy podstoupit relativně krkolomnou cestu. Tohle je obrázek, který ukazuje nějakou formu traceroutu z doby před Nixem. Nicméně tou dobou chytří lidé zjistili, že je potřeba s tímto stavem něco udělat a proto se domluvili, že je zajímavé a je důležité v České republice zprovoznit propojovací uzel. Jsem strašně vděčný za to, že v té době ty naši předchůdci se rozhodli udělat model propojovacího uzlu, ve kterém Nix funguje do dneška. A to je organizace, která patří jejich členům, těm, kteří se v tom propojovacím uzlu propojují a kteří de facto definují svoje potřeby pro to, jakým způsobem to propojování zlepšovat a jakým způsobem posouvat dále. Se na to podíváme, Nix byl de facto 7 zástupců firem podepsalo v srpnu roku 96 tu zakladatelskou listinu, přičemž k registraci došlo až 1. října a načež kolegové se potom sešli na první valné hromadě po tom zápisu a začali řešit de facto, jakým způsobem internet propojit. Což vyústilo v to, že v únoru roku 1997 se zprovoznil první uzel Nixu,
na Žižkovské věži, ve které jsme ještě i v dnešní době. Nicméně jsme se přesunuli z té výškové nebo z té věže ze zhora do datového centra níže. V té době to bylo logické, proč být na věži, protože nebyla infrastruktura, operátoři se připojovali vzduchem, takže Žižkovská věž byla logickým místem, kam viděli všichni operátoři v rámci Prahy a mohli se tam připojit. Tohle je obrázek kolegů, kteří to zprovozňovali v té době a máte tam i obrázek toho prvního switche. Někdy máme dohodu s kolegama vnitřně, jestli to byl switch nebo hub. No, nedohodli jsme se úplně. Nicméně ten první rok znamenalo propojení 7 sítí, zahájení lokální výměny dat a tohle všechno mělo okamžitý dopad na český internet. Primárně v tom, že došlo ke snížení latencí, ke snížení nebo ke zkrácení těch síťových cest. Samozřejmě všichni operátoři v té době si snížili své náklady na propojení a zlepšila se tím výrazně uživatelská zkušenost. V tom prvním roce nastala jedna relativně dost důležitá věc a to je to, že na valné hromadě v roce 1997 jsou první zprávy o tom, jakým způsobem řešit pravidla fungování a organizaci domény CZ, což vyústilo v to, že vzniklo sdružení CZNIC. A já jsem vyhledal teďkon ze spolkového rejstříku, je to bylo 27. května, takže já chlapcům gratuluju vlastně k 18. a teďkon už můžeme spolu společně pít vlastně oficiálně, což je super. Takže i vlastně na platformě Nixu díky tomu, jaká byla doba, vzniklo i sdružení CZNIC, které je vlastně hlavním pořadatelem této konference a které nám dělá vlastně i v Česku, i ve světě velice dobré jméno České republice a i celé internetové komunitě v Česku. Velký dík za to. Nicméně pojďme se podívat na ty milníky. Já jsem shrnul takové, jak jsem říkal, to, že v Nixu se odráží nějaký stav českého internetu. A vytáhnul jsem si milníky relativně důležité pro český internet, které tam vidím jako zásadní. A skočím z roku 1997, kdy se zprovoznil ten první úzel na věži, do roku 2000, kdy z těch 7 členů už bylo 20 sítí připojených. Provozovali jsme v té době 2 úzly už to nebyla jenom ta věž. A zamysleme se na to, že v té době byly kapacity přípojek 2 až 100 megabitů. Tomáš Košňar mi říkal, že někdy v roce 99 se přemýšlelo o tom, kdy se zvyšovala kapacita CESnetu na 8 megabitů. Bylo to tak? Nějak tak. Takže ty kapacity doopravdy v té době pro mnoho z nás byly naprosto neuvěřitelné, protože jsme v té době se připojovali dial-upama. Určitě někteří z vás si vzpomenou, že v období vlastně od roku 97 do roku 2000 jsme cinkali klíčema před Olšanskou, řešili jsme tarify, jakým způsobem se efektivně připojit k internetu, aby to nebylo drahý, aby internet byl vůbec dostupný pro jednotlivé uživatele a jakým způsobem ho rozšiřovat. Pojďme dále. V roce 2002 nastala taková trošičku přírodní pohroma a to bylo to, že v Praze, Prahu zasáhly povodně v průběhu léta a Nix v té době přemýšlel o tom, že se přemístí nebo že bude provozovat další ze svých uzlů v Karlíně v datovém centru Redbus. Nicméně toto datové centrum v roce 2002 bylo vytopeno vlastně ještě předtím, než bylo otevřeno. A Nix se vlastně díky tomu do té budovy vlastně nerozšířil. Nicméně z mého pohledu i tahle pohroma, která přišla na Prahu, byla i dalším hybatelem toho, že Nix by měl mít nějakou určitou geografickou redundanci, co nejširší možnou v rámci Prahy a rozšířit se do datových center dalších, které v té době v České republice a hlavně teda primárně v Praze byly. Nicméně v roce 2002 Nix přijmul prvního oficiálního zaměstnance. Do té doby vlastně Nix byl řízen pouze výkonným výborem
A všechny práce, které tam byly v Nixu dělány, byly na nějaké bázi dobrovolnosti a volnočasovosti. Nicméně ta důležitost toho prvku Nixu, toho propojovacího uzlu pro český internet, byla taková, že pokud se měl Nix dále rozšiřovat, tak bylo nutné přijmout toho prvního zaměstnance, který doopravdy fulltimeově se věnoval té organizaci a posouval ji dále. V té době jsme překonali 1 gigabit datového provozu. V roce 2003 právě byly ty dva nové uzly, které byly tím vyústěním toho roku 2002. Naimplementovali jsme do peeringu, do té propojovací platformy protokol IPv6 a díky možnosti a té fulltimeovosti toho prvního zaměstnance se Nix mohl stát členem sdružení EuroIX, ve kterém jsme dodnes, které sdružuje vlastně stejné organizace jako je Nix a ve kterém jsme si v té době a i v dnešní době vlastně sdíleli know-how o tom, jakým způsobem vylepšovat v těch našich bodech zájmu ten internet pro to, aby fungoval směrem k uživatelům co nejlépe. V roce 2005 jsme začali podporovat 10-gigový Ethernet. 5 giga celkového provozu jsme měli, ale už bylo 45 sítí. Bylo vidět, že se zde buduje vlastně konkurence, že vznikají nové sítě, nebo určití operátoři se osamostatňovali a začali budovat vlastně výrazně, rozšiřovat ten internet výrazně dále. Na konci roku jsme měli 10 giga provozu, což byl 100% nárůst. Může to být třeba z dnešního pohledu úsměvné, nicméně pokud si všimnete, tak jako pro tohle to znamenalo 8 let vlastně dostat se z nějaké nuly do toho 10-gigového provozu. Například ve slovenském uzlu nám toto trvalo přesně rok od jeho spuštění. V roce 2006 jsme Nix vlastně začal podporovat i to, aby výrazně zlepšil DNS infrastrukturu zde v České republice. Bylo to samozřejmě také i s podporou CZNIKu v té době. Začali jsme hauzovat první kořenové servery, kterých máme v současné době v České republice 6. Máme a začali jsme umisťovat první mirory top level domén a v té době to byly .eu, Belgie, Rakouska. Což celkově pomohlo ke zvyšování právě té DNS infrastruktury, její stability a odezev od českých uživatelů směrem k těmto DNS serverům. Zase nárůst kapacity o 100% v průběhu jednoho roku a je tady vidět opravdu obrovská dynamika toho, jakým způsobem internet se rozvíjel. V roce 2008 zase překonání nějaké relativně dost důležité hranice. Zahájili jsme provoz jako jeden z prvních vlastně uzlu route serverů. A v té době jsme všechno začali běžet na Cisco katalystech 6500. A když říkám vše, tak jsme na tom běželi i ten z ty tři piva v rámci testování. Prej se tam dobře chladili, říkali kolegové. V roce 2009 už je 100 giga, je to relativně věc, které na Slovensku například dosáhly v průběhu letošního mistrovství světa. 94 účastníků sítí, v té době už neříkáme přímo členů, protože se zavedl institut zákaznictví, protože zahraniční firmy v té době měly problém se stát přímo členem a rozhodovat v té naší organizaci. Proto členové rozhodli umožnit i status zákazníka, který se do jisté míry vůbec neliší v tom, jestli jakou službu čerpá. Člena zákazník čerpá v Nixu úplně stejnou službu, jenom člen není v uvozovkách zapojen do toho rozhodování a je pouze doopravdy jenom na jeho rozhodnutí, jestli se třeba v budoucnu tím členem stane. Nicméně v té době díky té 100-gigové, tomu 100-gigovému trafiku už muselo dojít k relativně důležité diskuzi nad tím, jakým způsobem přestavět tu naši infrastrukturu. Protože 100 giga provozu na tu dobu bylo relativně dost, 94 sítí bylo relativně dost závislých vlastně na tom Nixu a ta infrastruktura v té době už doopravdy nedostačovala. Hlavně především tím, jakým způsobem byla zapojena.
Proto díky celé komunitě vlastně zapojené do Nixu vzniknul plán na tu přestavbu, výběr nového hardwaru, celkově té topologie a naši technici v roce 2010 překročili k tomu, že tu topologii přestavili na dvojitou hvězdu a přestavili ji díky důmyslenému plánování vlastně bez jakéhokoliv výpadku, který by mohl mít na český internet. Já tady mám pár slajdů jenom, jak to vypadalo. Když se podíváme do toho léta 2010, jak byl zapojený NIX, vlastně celá ta vnitřní topologie, tak vidíme, že zde docházelo k relativně dost velké kumulaci linek, které vedly mezi jednotlivými switchy plus nějaká DVDMka a ta věc byla relativně dost nákladná vlastně na provoz a celkově potom úplně tohle to neumožňovalo další rozšiřování NIXu a celkově neumožňovalo to vlastně růst těch datových toků, které se v té infrastruktuře vyměňují. Kolegové vlastně se, protože chtěli mít minimální výpadky, chtěli všechny změny provádět samozřejmě mimo špičky, aby zde nebyl dopad na uživatele, takže byl vybraný vlastně úsek v tom, kdy se v NIXu vyměňuje to nejmenší množství dat a v případě potřeby, kdyby náhodou došlo k něčemu, tak aby měli rollback a mohli se vrátit vlastně nazpátek. Nebudu procházet jednotlivé kroky, myslím si, že už to bylo odprezentováno v minulosti vlastně, jak k tomu tomu docházelo. Nicméně dostali jsme se do toho stavu, že po té migraci jsme udělali právě tu dvojitou hvězdu, s těmi dvoumi kórovými switchy uprostřed, které umožnily potom relativně jednoduché rozšiřování do dalších lokalit, do dalších datových center. V roce 2013 byli jsme druhý propojovací uzel na světě, který naimplementoval 100-gigovou technologii. Bylo to, že jsme ji testovali a už v tom roce 2013 vlastně jsme měli první commitment na 100-gigové přípojky, takže doopravdy v tom enstom byl NIX jedním z průkopníků, který vůbec nasadil 100-gigovou technologii. Ale v té době zároveň došlo k relativně zásadní diskuzi o vůbec bezpečnosti propojování. A to jen dalo za vznik dalšímu projektu Fénix, o kterém vám řeknu později pár ještě slov. Nicméně v rámci spolupráce jsme začali pořádat společně s vídeňským propojovacím uzlem konferenci Peering Days, která je zase příspěvkem propojovacích uzlů k tomu, aby dávala dohromady komunitu. Nicméně zde v tomto pohledu dáváme dohromady peeringovou komunitu organizací a společností, které jsou výrazně nad rámec toho regionu, ve kterém Vídeň nebo NIX vůbec funguje. Našimi účastníky v dnešní době jsou americké sítě a další, které na konferenci přijíždějí a domlouvají si bilaterální propojování v rámci našich infrastruktur. V loňském roce jsme zprovoznili po relativně dlouhých diskuzích uzel NIX SK, který před několika málo týdny oslavil vlastně první oficiální výročí. A začali jsme přemýšlet o tom, jakým způsobem dále upgradeovat ty naše technologie, protože růst výměna trafiku nebo výměna veškerých datových toků v NIXu stále roste, tak jsme došli k tomu, že jsme museli nasadit nové switche Cisco 7700. Já jsem možná před rokem a půl na IT 14.2 o tom mluvil, o té motivaci. Nicméně došlo k tomu, že jsme zmigrovali z těch starých katalistů na 7000 a 7.7 právě kvůli tomu, že máme vysokou hustotu 100-gigových portů. My se v dnešní době dostáváme na úroveň toho, že na jedné linkové kartě máme 1200-gigových portů a v tuto chvíli je to asi maximum, které můžeme vůbec v rámci té technologie mít. A je vidět, že tím, že jsme ready na to, tak počet 100-gigových portů roste a de facto v loňském roce došlo ke 100% navýšení a v letošním roce počítáme, že navýšení 100-gigových portů bude někde v podobných číslech. Plus zároveň s touto migrací v loňském roce jsme relativně zjednodušili tu naší síť. A to tak, že jsme se v rámci jednotlivých lokalit, ve kterých jsme, dostali v každé lokalitě na jeden accessový switch, do kterého se připojují jednotlivé sítě. Nicméně, co je NIX dneska? Z toho pohledu ta současnost.
NICS je primárně otevřenou neziskovou organizací, kterou vlastně jeho členové a jeho směřování určují vlastně ty jednotlivé sítě tak, jak oni potřebují, a proto len z toho my budujeme tu infrastrukturu. Provozujeme neutrální propojovací uzel, to je ten hardware, ale zároveň jsme neutrální půdou, na které se ti jednotliví členové, síťoví inženýři i majitelé těch firm nebo i management setkávají ne jako konkurenti, ale setkávají se na té naší platformě jako partneři, kteří mají spolu nějakým způsobem zlepšovat fungování českého internetu. Fungujeme v České republice a na Slovensku, spolupracujeme s ostatními exchange pointy právě v rámci třeba akce Peering Days z Vídní nebo například s budapešským internet exchangem, nebo pomáháme rozvoji v dalších rozvojových regionech, jako v loňském roce byla pomoc rozvoji v Černé Hoře. Jsme členy stále organizace EuroX a v letošním roce jsme podpořili neziskovou organizaci nebo neziskový projekt Peering DB, ve kterém se zanechávají nebo jednotlivé sítě zanášejí veškeré své peeringové informace o tom, s kým a jak peerují, a tento projekt je vlastně celosvětový a je nezávislý na jednotlivých propojovacích uzlech. Nicméně, aby jsme si řekli, kdo se vůbec může propojit v NICSu. Není to úplně jednoduché, nemůžete si přijít se svojí lankou nebo se svojí domácí sítí, kterou máte s Turisem, ale musíte mít, nebo s Turisem se můžete připojit. Nicméně musíte splnit některé z předpokladů. První je vlastně mít nějaký adresní vlastní prostor, a jedno je se IPv4, IPv6, mít číslo autonomního systému, možnost pírovat na BGPku, a potom v poslední řadě je ta ochota vůbec pírovat, protože pokud nemáte ochotu nějakým způsobem spolupracovat s tím síťovým prostředím, tak vlastně asi peering úplně nenavážete. Motivace k tomu stále je stejná, jako byla před těmi 20 lety. Snížení latencí, zkrácení síťových cest, ty nejbližší nebo navázání těch kontaktů s tím nejbližším síťovým okolím, což zase vede ve finále k tomu výraznému zlepšování internetu v té dané lokalitě, ve které jsme, což v našem případě v Česku a na Slovensku, což zase dokáže ve finále eliminovat třeba případné dopady určitých bezpečnostních rizik, protože ta komunita se celkově výrazně líp domluví než sítě, které se navzájem neznají. A samozřejmě v neposlední řadě vidím jako jeden ze zásadních motivací k tomu, proč využívat propojovacích uzlů, neutrálních propojovacích uzlů, je právě zvýšení stability své vlastní sítě. V Česku aktuálně propojeme 142 sítí, byť jako na webu asi to v ten okamžik bude 141, ale dochází tam k migraci jedné sítě, takže beru full 142. 45 sítí mezinárodních, které přinášejí sem do Česka relativně zásadní výhodu toho, že ty sítě nejsou odbavovány skrze transitní operátory, ale jsou odbavovány zde lokálně zase na jeden síťový skok. 440 gigabitů maximálního odbaveného provozu v 5minutových průměrech, 5 uzlů v Praze stále, provozujeme housing, hosting pro DNS infrastrukturu, jak jsem říkal předtím. Na Slovensku po roce a dvou měsících 13 giga, 35 připojených sítí, 2 uzly v Bratislavě, respektive 2 budovy pod jedním provozovatelem, datového centra. A například jsme za ten rok a něco začali hostovat první veřejný DNS kořenový server na Slovensku. Do té doby geograficky na Slovensku byl pouze a jenom root server, který provozuje společnost Cogent, nicméně tento kořenový server nebyl připojen do žádného z exchange pointů, takže výhoda pro lokální slovenské uživatele zde vlastně vůbec nebyla. Je to teda přímo ještě JRoot společnosti Verisign. O Fénixu se mluvilo relativně dost, nicméně je to zásadní věc, která asi do budoucna bude taky předurčovat roli propojovacích uzlů. A když se na to vzpomeneme, projekt Fénix je odpověď na útoky z roku 2013 a definuje de facto určitá organizační a technická pravidla, jakým způsobem se mají jednotlivé sítě, jednotliví členové projektu Fénix chovat. Bylo to založeno 6 sítěmi. Reálný vznik toho projektu byl v roce 2014 v lednu. Aktuálně jeho členy je 12 sítí aktuálně, a
Zároveň komunikujeme s dalšími čtyřmi kandidáty, kteří relativně usilovně pracují na tom, aby svá bezpečnostní pravidla vylepšili na tu úroveň, která jsou definována ve Phoenixu. A plus samozřejmě velice úzká spolupráce s CIR.cz, který je provozovaný pod CZNIKem. Budoucnost z toho našeho pohledu. Neustále je potřeba rozvíjet tu komunitu, spolupracovat s ní, budovat tu komunitu. Ti lidé se musí znát, protože internet není síť strojů, jak já říkám, ale je to síť jednotlivých administrátorů, jednotlivých lidí, kteří vlastně ten internet budují a stále ho vylepšují. Musíme zvyšovat kapacitu. Kapacita v dnešním pohledu je trošku jiný nárok než třeba před 10 lety, protože hlavními hybateli v současné době jsou například sportovní videopřenosy a ukázalo se to například před několika málo dny, když bylo mistrovství světa v hokeji, kdy doopravdy v průběhu relativně krátkého času dochází k velkému nárůstu odbavených dat, které vlastně skončí, jakmile ta událost vlastně uplyne, tak do té doby vlastně je nutné tento provoz odbavit. Nix je na to v tuto chvíli připraven a díky komunikaci se svými členy jsme schopni poskytnout veškeré zázemí pro to, jak ty data odbavit. Bezpečnost. To je právě ta další role těch propojovacích uzlů, o které já věřím, že bude muset do budoucna propojovací uzel řešit, a to je doopravdy v rámci komunikace nebo v rámci komunity celkově zlepšovat to bezpečnostní prostředí a zlepšovat vlastně veškeré standardy pro to, aby dopady případných útoků, které jsou vedeny na infrastrukturu jednotlivých operátorů, nebyly s tak velkými dopady. Zásadní je určitě i neutralita do budoucna, která může být někdy chápána, že to může být přežitek. Nicméně Nix je tou organizací a je jedinou organizací zde v propojování, která vlastně měří naprosto stejným metrem, jestli jste státní správa, médium, operátor, vyhledávač nějaký. Všichni mají naprosto stejné podmínky a Nix nikoho z těchto organizací nezvýhodňuje a do jisté míry ani nediktuje podmínky, proč a za jakých by se měl s kýmkoliv, jakoby kdokoliv propojovat. Nicméně Nix v rámci neutrality nebude dělat věci, které jdou proti jeho vlastním členům. V další etapě určitě chceme pokračovat i v té rozvojové pomoci rozvojovým regionům a relativně brzo dojde po té Černé hoře, máme další projekt rozvojový a myslím si, že ke konci léta vás budeme informovat o tom, o jakou pomoc a jakým směrem jsme se vlastně vydali. A v neposlední době je zde v rámci naší organizace i to, že Nix nedělá věci s nějakým krátkodobým pohledem, s nějakým krátkodobým výhledem nějakého krátkodobého zisku, ale Nix jako organizace je budována doopravdy celkově s dlouhodobým výhledem, s dlouhodobou stabilitou, tak, aby se celý český a v dnešní době i slovenský internet mohl o tu organizaci opřít. Nicméně v rámci toho, že slavíme a budeme hlavně na podzim letošního roku slavit 20 let výročí, tak jsme si v rámci těchto oslav dopřáli to, že jsme si do našeho týmu, do Nixu, pořídili dalšího kolegu, u kterého naprosto věříme, že bude jeho úloha v Nixu relativně dost důležitá. A já si myslím, že když se na něj podíváte, tak je to sympaťák od přírody. Takže pokud budete se chtít jít podívat na našeho nového kolegu, dojděte do pražské zoo, Nix je adoptivním rodičem vlastně tapíra. Tak, a teďkonc naposled bych vás chtěl rád, nebo nakonec bych vás rád pozval na seminář, který připravili naši techničtí kolegové Adam Golecký a Petr Jirán. Tento seminář vlastně opírování od A do Z, o tom, jak to funguje, co je v pozadí, co musíte udělat pak, když chcete pírovat. A samozřejmě ještě s kolegyní CZNIKu, se Zuzkou Doračínskou, dojde k tomu, že vám i prozradí, jakým způsobem se stát členy projektu Phoenix. Pokud vás Nix zajímá, sledujte nás na Facebooku, na Twitteru, samozřejmě také veškeré informace jsou na webových stránkách nix.cz, nix.sk a
Za mě je to asi vše. Já děkuju za pozornost a pak, když jsou nějaké dotazy, jsem připravený zodpovědět. Děkuju.